A nyní pán, dámy a pánové, chtěl říct pány a dámové, možná dneska lepší, protože dámy a pánové se správně nemá říkat, čili dobrý den, milí všichni. Naším prvním hostem je Berenika Kohoutová. Berenika Kohoutová. Já jsem vám ještě tady přinesla nákup. Jo, to jste hodná. Protože jsem si říkala, že jsme spolu dlouho nehráli. Ano, a vy jste pravdu. Si odvyk těch dobrod, co připravuje s Honzou Cinou na princezně, ano. Tak jsem vám to doplnila, abyste neměl absťák. Ne, to jste hodná, ale to je pravda. Teďko si Berenika nevymýšlí nebo nedělá tady divadlo. Oni skutečně s kolegou Cinou nám připravují občerstvení během představení Šíleně smutný princezny a připravují ho tedy luxusně, děkuju, v tomhle stylu zhruba. Ale teď bych to tady s dovolením ne, protože bychom tady měli krátce pohovořit. Nehledě k tomu, že jsem dostal zprávu z divadla, Bereniko, že se kvůli vám bude přeskušovat teďko princezna trošku, protože jste údajně v požehnaném stavu. Se tváříte, kdyby to bylo se mnou? To bych asi věděla. To není nezbytný, já jsem indiskrétní. Aha, tak vy jste takhle hned z ostra začal. Jak z ostra? Já jsem si jako myslela, že to vybalíte, ale čekala jsem, že tak nenápadně, abyste no ne, tak takhle... mě psali z divadla, jaký budu mít zkoušení. Jo, takže takhle, tak. Já jsem si nejdřív jako řekl svoje k tomu, ale teď už jsem se s tím vyrovnal a smířím a já kam se pohnu, tam jsou ženy v jiném stavu teďko. Já jsem z toho až znervóznělej. No, ale tak já samozřejmě, mě to těší. Děkuju. No, a přeju vám šťastný průběh. Děkuju. Já jsem zkušený v tomhle ohledu. Já vím. Vždycky jsem rodil doma. Jo, vy přímo. Já byl doma vždycky, no. Vy jste byl doma. Jo, takže jo. Nikdy jsem nebyl v porodnici, ale a doufujeme, že bude všechno v pořádku, zdravotně a zdárně se to vyvíjet. No a my kvůli vám budeme zkoušet, jak jste klí, že jo. Je to tak, aspoň si to oživíte po těch prázdninách. No, si to oživíme. No a vy se potom vrátíte v té alternaci, až se narodí miminko. Ano, no, jo. Tak se vrátím. A to je zajímavé, že v období, kdy jste jaksi v požehnaném stavu, tak poslední, co jste teď dělala, no aspoň jsem to zachytil, je nějaký videoklip z té písničce Stojky, že jo? No. Což mě v rámci těhotenství nepřijde ideální. To naštěstí bylo ještě před těhotenstvím. Jo, protože Stojka vůbec kdybych... není dobrá na to. No právě si myslím, že kdybych točila ten klip v průběhu těhotenství, tak bych asi pravděpodobně už potom nebyla těhotná. Těhotná, no. Což by nebylo úplně dobrý, takže tohle se naštěstí událo před. No a pak my tady máme nějaký fotky, víte, že já jsem fanoušek ze sledování těch vašich nahotinek na vašem Instagramu a posledně jsme tady měli takovou fotku ze zádi, teď máme ze předu. Tady už někteří spekulovali, jestli to těhotenství je z toho patrný. No a tak jako znalec teda, jo? No. Mi řekněte, je nebo není, podle mě ne. Já jsem říkal, buď těhotná nebo po velkém posvícení. Ale to je přece... Já jsem teda to, jako, než jsem to tam dala, tak jsem se právě jako zamýšlela nad tím a přišlo mi, že to není vidět. No není to vidět, ale jsou lidi, kteří na to mají nějaký fantastický instinkt. Ženy, to jsou ženy. To jsou ženy. A oni ty ženy podle mě s nějakým metrem chodí a takhle ty fotky. Ne, ale oni to psali hned s otazníkem. Je těhotná s takovým jako až vyděšeným tónem, bych řekl. Nebo tak to na mě působilo aspoň, že jsou takový trošku vyděšený. Ale mě spíš zaujalo tohleto focení, protože víte, jak se tomu říká? To je sexting, jsem se dozvěděl. To nevím. No, sexting. Aha. Se takhle ženy fotějí ze předu, ze zadu, mají toho na sobě co nejmíň, dávají to tak na web. A je to čím dál oblíbenější. A taková studentka z Arizonské univerzity ve Spojených státech udělala na to výzkum 1000 lidí a zjistila, proč tam vlastně ženy ty fotografie posílají. Takhle, zaprvé se prokázalo, že 4x víc žen než mužů to posílá. Já třeba neposlal nic. Už jsem byl jednou v trenkách, váhal jsem, ale pak jsem si řekl, ne, dneska není ten den, ta figura se mi zdála utahaná, tak jsem to stáhnul. Ale 4x víc žen než mužů, ale proč myslíte, že to ženy dávají? Já mám tady výsledky výzkumu.
A tak obecně se ženy víc fotí než muži, ne? To nevím, ale tohle je sexting. Sexting. Mluvíme o sextingu, ne o nějakým focení někde na procházce. Já třeba si myslím, že když se takhle vyfotí kluk, tak je to divný. Ale podívejme. A proč by to bylo divný? No prostě, jako já si myslím, že obecně muži se takhle nefotí, protože jako jejich nějaký mužský ego nebo přesvědčení jim to jako asi nedovolí. Jo, takže se vyfotím, právě... jak pasu hýba tam. Ne, právě že takový ty chlapy, myslím, co se jako mají rádi a vědí to o sobě, tak se takhle vyfotí. A v tu chvíli já osobně si řeknu, aha, ten ví, že je hezký a toho já nechci. A máte teď pocit, jako, že se něco odehrálo, koukám, že jste jako taková statečná. No ne, jakože... Vám vadí, když si myslí, že je hezký a je opravdu hezký? Jako musím říct ze svojí zkušenosti, že když chlap o sobě ví, že je hezký, no, tak to není prostě jako dobrý, když to ví nějak jako moc. Já jsem s tím uměl pracovat. Jo, uměl jste. Tak to vám gratuluju. No. Podívejte, dvojnásobek žen v porovnání s muži přiznal, dvojnásobek žen, že posíláním erotických fotek získávají na větší sebedůvěře a vnímají je jako prostředek k vyjádření své sexuality. No, to je logický, ne? Co na tom logický? No, tak logický vyjádřit... je, že asi pošlu erotickou fotku a vnímám ji jako prostředek své sexuality. Co by to bylo? Ale já nepotřebuji nikomu sdělovat svoji sexualitu, to je jasná. Ten rozpor je v tom, že ženy bojují proti tomu, aby byly předmětem, subjektem, objektem reklamy jako sexuální symbol. A pak teda zaplavějí Instagram a ostatní sociální sítě sami sebou jako sexuálním objektem. Když se podíváte na ženský časopis, tak to na jedné stránce... To nevím, proč zastaralý. No ale... počkejte, na jedné stránce se dočtete... neříďte se, nesrovnávejte se s jinýma ženama, jeste zdravě, ale prostě nemusíte být za každou cenu hubená, teď je trendy, nebejt úplně vychrtlá a vůbec jako mít zdravý sebevědomí. Otočíte stránku a tam je návod na nejlepší dietu. No co s tím, jak to přelo? No je to přece, to je rozporné. Proč? No tak to tak na jedné straně vám řeknou, jako nedržte no, diety. No a tak to je pro ty, co chtějí... To je ženský svět, ale teď my jsme úplně... Jsem třeba úplně pomatená v tomhle, jako já jsem plná rozporu furt. Jste plná rozporu? No úplně. A z čeho? Jako? A tak z tohohle. A tak ty časopisy nečtěte, debilní. Ale no, to nemusím číst časopisy jenom. Já nečtu tyhle časopisy, ale tak to opravdu vidíte všude na Instagramu. Já vůbec to nevidím. Ale to se prostě s holkama i bavíte, to je stačí. Já se taky bavím s holkama. My se jako nebavíme o Kafkovi zase tak úplně často s holkama. No vy jak asi s vašima jo, holkama ne, já se svýma, jo. No já právě, to právě... My se sejdeme a už ve dveřích ho citujeme. A my se bavíme docela často o celulitidě. Po celu, no, to odpovídá. No, právě. O tý Kafka nenapsal ani slovo. Ne, no. Ale ne, tak to samozřejmě, každý se pohybujeme tam, kde nám je dobře, nic proti tomu. A nerad bych se povyšoval, jak je ostatně někdy tady oblíbeným zvykem. Ale... Ne, mě tam jde o tu nespravedlnost, že se to jaksi označuje za něco, co je vůči ženám nekorektní a přitom pak ženy sami to můžou. Já to ale úplně chápu, já tomu nerozumím, ale mně to přijde opravdu, že to je jako nějaký náš rozpor ženský, že to tak máme. Dobře, no a teďko s těma stojkama, tak máte písničku, my tady máme z toho něco. Tady máme fotky, myslím, z toho, když se to točil ten klip. Poslední písnička, že jo, dělám stojky. Tohle je z toho natáčení toho klipu. No, to bylo strašný. A vy někde říkáte, že vás to napadlo, protože vy děláte skutečně na večírcích stojky tam. No, říkáte. Teď už nedělám, nechodím ani na večírky a nedělám teď stojky. Ne, teď chvilku vydržte. Ne, ale stojky tak, že vás někdo musí držet, nebo co? No, normálně prostě ruce dám na zem a opřu od někoho nohy. Nohy, no. No. Jako v prostoru ji neumím. Ale chtěla bych se to naučit. No, na koncertě, kdyby dělala stojky. Já jsem chodil po rukou velmi dobře. Jo. No, a dlouhý štreky. Ale dneska chodím po nohou tak, jako jsem chodil po rukou. Jo. Jako k tomu jste se inspirovala právě tím zážitkem z večírku? No. Jo. Jako já prostě v určitou chvíli na tom večírku potřebuju být hlavou dolů. Jo. A máte to jenom na večírku nebo i doma? Na večírku. Na večírku. Je to po nějakém požití alkoholu? Nebo, no. Jo? Jakože, a nějaká doba? Nebo hraje tam roli teplota?
Teplota. No, že tam třeba hodně horko. Že tak... je dole při zemi, že no? Třeba teplej. No nebo že tam je hodně horko, něco vypijete a hlava musí dolů. Ne, myslím si, že je to proto, že já obecně mám jako ráda, když na večírkách je hudba a můžu tancovat. No. Že jako mě nebaví zas tak někde sedět dlouho a pít třeba u stolu. Jenom pít. No, protože vy tam mlčíte a pijete, že? Já se bavím po celou litíně. Kdyby tam s váma seděl Kafka, tak byste si povídali. Jasně, jasně. No, ne, ale když právě, takže když tam chybí nějaká jako hudba nebo nějaký takový odvaz, tak já prostě potřebuju... Si udělat ten odvaz sama. Si udělat ten odvaz sama. Lezu po chlapech různě, takhle právě. A to je hezké, hezká zábava. Lezete po chlapech, jo? To je moc hezký, to určitě partner si rád poslechne. Ten to má rád? Ten to se to jako líbí. Jo. No. A to řek? Ne, že bych po nich nějak lezla, to je prostě v rámci samozřejmě legrace. Jo, je to taková srandička. A po vás bych určitě zrovna vylezla, protože já se vždycky... A já kvůli tomu často chodím na večírky. No, já říkám, kdo pak tady právě dneska po mně poleze, no. No. Ale počkejte. Protože si vždycky vyhlídnu ty, kteří jsou takový buď nesmělí, nebo mají takovou tu krustu, že bych si řekla zastřízliva, že bych určitě po nich nevylezla. A divil byste se? Vždycky po nich vylezu. No, to je nádhera toho chlastu, že jo? No. Že tam si člověk užije, co by jinak nedal. No. Má to tu hnusnou epizodu pár hodin potom, má, no, když se člověk probere a nějak si uvědomí, co se všechno dělá. To mi nevadí. To, že jsem jako lezla po chlapech a dělala jsem s to, mi nevadí. Takhle, já bych vás jenom chtěl poprosit teď v tom požehnaném období, kdybyste to mohla přitlumit. Jo, dobře. Jo, je to i s ohledem na to miminko. Já jsem si právě myslela, že bude dobrý, když otěhotním, že to bude taková stopka. Mm-hmm. A ono se vůbec nic nestoplo. Ne? Ne. No ale budete muset trošku na to brát ohled. Jako. Jo, tak to budu muset samozřejmě. Třeba co se týče jako divadla, tak v 9. měsíci už asi hrát nebudu. No. Třeba jako by šíleně dokonce... smutnou princeznu, to by bylo asi divný i. To by se muselo přejmenovat. No. Šíleně těhotná princezna. Nebo něco takového, no. Těhotná dívka na koštěti. No. To byl taková, taková série těhotných představení. Jako. No ale ne, ale tak já myslím taky proto, že ono do určitý doby to jde, no a pak už je to i nebezpečný, že no. Já třeba vůbec nevím, já jako nedokážu... No to já vím právě. Vy no to víte. Ale no, vy jste to zas úplně neměl, že jo, v sobě. Jako vy znáte nějakého chlapa, který to měl v sobě? No právě, že ne. Právě, že tak... To... No prostě já vám říkám, do 7. měsíce nejdýl. Děkuju, dobře. No, nejdýl. A druhá věc je ale i tak opatrně, že jo? No opatrně. Jako... Stojky žádný? No stojky nedělám. Jinak no dělám všechno. No tak pohyb je zdravý a tak dále, ale opatrně, protože samozřejmě nejde už jenom o vás, Bereniko. No. Dobře. Ale jinak vám gratuluju. Děkuju. A přeju vám oběma i vašemu partnerovi všechno nejlepší a potom na závěr nám tady ještě zaspíváte, že jo? Jo, zaspívám. Stojky? Ano, stojky. Stojky, tak dobře. Berenika Kohoutová.